Tak, ještě jednou dobrý den. A jak jsem slíbil, tak uh, po krátké chvilce, která je trochu delší, než jsem čekal, uh, tak uh, budeme pokračovat uh, v aplikační přednášce vlastně, zaměřené na quady. A Trošku navážeme na tu na na průletovou přednášku, kterou jsme měli před chvilkou, a trošku hlouběji se zaměříme na analýzu kovů vzácných zemin na ICPMS porovnání single quadu a triple quadu a jaké právě rozdíly a benefity pro to, pro to rutinní měření a jednodušší měření nám ten triple quad přináší. A trošku jenom na úvod kovy vzácných zemin. V podstatě v periodické tabulce označované také jako lantanoidy, od lantanu po, po, po lutecium. Díky svým fyzikálním, chemickým vlastnostem se k něm přidává ještě skandium, itrium. Tyhle kovy vlastně za posledních několik, několik let zažívají boom v průmyslu, kdy se používají čím dál více do televizních obrazovek, různých teleobjektů, čoček, kamer. A různých magnetů, motory letadel také. A právě tahle zvyšující potřeba využití těchto kovů samotných a nás dovádí vlastně k jejich zvýšené analýze. Potřeby analyzovat právě z důvodu jak čistoty těch materiálů jako takových, a tak právě monitorování dopadu na životní prostředí, což je zase ta druhá, druhá ruka, která zvedá ten prst a říká, hele, víc to používáme, je potřeba začít monitorovat, kde se nám to usazuje, aby jsme nespůsobovali zátěž životnímu prostředí. Takže a měříme čistotu v těchto kovech a zároveň měříme i dopad to znamená nízké koncentrace těchto kovů v, v envirovzorcích. Kovy vzácných zemin. Ne úplně jednoduché prvky k analýze, a to ze dvou, ze dvou v podstatě zásadních důvodů. A velmi snadno tvoří v plazmě oxidické molekuly. A ty oxidické molekuly, jak už jsme si říkali v minulé prezentaci, mají strašně silnou vazbu. Takže jsou v podstatě velmi, velmi špatně rozbitné v heliovém kolizním módu. Jde o to, že vlastně oni si interferují sami sobě. Když si vezmete, tak oni, jejich, jejich hmotnost, jejich hmota je poměrně přes širokou širokou škálu a právě se nám stává, že když máme třeba gadolinium na hmotě 157 vzácníkov, tak praseodium, který je v podstatě o kousek níž, když němu přičteme 16, což je kyslík, oxidická molekula, tak se dostaneme přesně na 157. Takže oni si vlastně interferují sami mezi sebou, a když je analyzujeme ve vzorku, ve kterém jsou obsaženy všechny kovy vzácných zemin. Jo. Což je, je, problém pro tu analýzu, protože my je z toho neodstraníme, protože chceme stanovit všechny. Všechny je tam máme, ale musíme se s tím, musíme se s tím nějakým způsobem poprat. A druhá, druhá, jejich vlastnost je velmi nízký ionizač, druhý ionizační potenciál. A oni tedy v plazmě tvoří velmi snadno dvojtě nabité částice. A dvojtě nabitá částice nám nedělá problém pro analýzu toho kovu jako takového, ale pokud mám v roztoku kovy vzácných zemin, i když bych je třeba nechtěl analyzovat, a to je druhý případ, na který se dneska trošičku více zaměříme, kdy tam vlastně funguje jako matriční interferent, tak potom ten dvojně nabitý ond se nám při průletu kvadrupolem chová jako částice o poloviční hmotě. Takže když mám, když mám potom třeba neodym na hmotě 150 a je dvakrát nabitý, tak kvadrupol nám filtruje pomocí poměru hmotnosti ku náboje. Čili dostanu 150 děleno dvěma. A mám 75, a kvadrupol neřeší, jestli jsem arzen nebo jestli jsem neodym. Kvadrupol řeší, jsem 75. A pustí nám neodym a říká, to je arzen. Jo? Takže problém, problém vlastně dvojně, dvojně nabitých kovů v zácných zemin jako interferentů při analýze a právě standardních běžných kovů, které analyzujeme v našich vzorcích životního prostředí. Dostaneme se. Ve druhé části prezentace k tomu, jak to překonat a jak to odstranit. Teď se zaměříme na ty, na ty kovy vzácných zemin a analýzu kovů jako analitu. A jak jsem říkal, tvoří velmi silnou vazbu. Kovicit. Velmi problematické je rozbití této vazby v kolizním módu, v heliovém módu v rámci, v rámci kolizní cely, a nedostaneme se pod požadované. Limity detekce, které jsou v těch čistotách těch kovů pro tu procesní výrobu pod jedno, pod jedno PPT. Jo. A ta čistota vlastně velmi ovlivňuje výsledný charakter toho produktu, takže je na ní dbaná vlastně velmi, velmi velký důraz na to, aby ta čistota toho, toho, toho vzácného kovu, který se používá při té výrobě, byla, byla co nejlepší. A, takže nemůžeme použít kolizní mod, musíme o to použít reakční mod. No, reakční mod, jak už jsme trošku nastínili v minulé prezentaci, a funguje tak, že částice nabitá z plazmy nám přichází do kolizní cely, kde přidáváme reakční plyn, ať už kyslík, vodík, amoniak, a který nám s tou částicí zreaguje za vzniku molekulového jontu a na kvadrupólu za kolizní celou filtrujeme v podstatě ten produkt té reakce, čili vstupuje nám tady jenom příklad CR, 140, reakce s kyslíkem 140 plus 16, což je kyslík, vniká nám 156 a na detektor dopadá 156 a měříme vlastně a, produkt, a, produkt k té reakce. A dostaneme se ještě v průběhu prezentace k trošku hloubějšímu popisu, a, hlubšímu popisu tady a, tohodle, toho, tohoto chování v té kolizní cele. A, takže víme, a, že Nemůžeme použít kolizní mod, musíme použít reakční mod. Jak se nám vlastně ten reakční mod chová, pokud bychom ho použili na single kvaru a pokud bychom ho použili na triple kvaru? Na single kvaru chybí nám, si vidíte z obrázku, jeden kvadrupol před kolizně reakční celou druhý kvadrupol už máme. A čili na single kvaru nám všechny částice, které vzniknou v plazmě, vstupují do reakční cely, kde přidáme reakční plyn, ale vůbec nevíme, které částice nám tam budou reagovat? Je tam úplně všechno, co nám vznikne v plazmě, co je kladně nabité, tak nám, ať už to je molekulový jond, ať už to je jond uh, uh, analyzovaného kovu, všechno nám s kyslíkem, s amoniákem, s vodíkem může reagovat. A produkt, který tady měříme, respektive to, co nám tady vznikne a na jaké hmotě to tam vznikne, je absolutně mimo kontrolu. Takže můžete mít štěstí že to fungovat bude, ale taky ho mít nemusíte. A větší případ, pokud máte matriční vzorek, bude ten, že vlastně si tam naopak interferenci způsobíte z něčeho, co by vám normálně ani neinterferovalo, kdybyste tam ten reakční plyn nedali. Protože vlastně ten, tu, tu, částici povýšíte na hmotu plus 16 a ta vám najednou začne interferovat na té vaší měřené hmotě. Jo. Čili bez toho, aby jsme měli tuhle možnost, tu, co nám vlastně doplňuje ten triple quad, aby jsme měli ten filtr před tou kolizní celou a mohli si říct, vím, co mi tam vstupuje do kolizní cely a mám tu reakci pod kontrolou. Vím, co mi tam může vznikat. Nemám tam žádné reakce, které by, které by byly vlastně nepředvídatelné. Takže v tu chvíli vlastně velmi, velmi, velmi znát ta výhoda té kontroly, té reakce za pomoci za pomocí triple quadu. Tak a teď už se dostáváme k jádru pudla a trošičku a podíváme se, podíváme se na data a z těch reakčních módů. Víme, že helium ne, že potřebujeme reakční mód a že potřebujeme reakční mód na triple kvadru, aby jsme mohli analyzovat a mít reakci pod kontrolou právě těch, těch zácných zemin. A říkali jsme, že ten první kvadrupol nám vyfiltruje a vyfiltruje, pardon, a vyfiltruje, tu hmotu, kterou, kterou chceme analyzovat. A dejme tomu, že chceme analyzovat garolínum na hmotě 157, ale v plazmě nám vzniká oxidická interference praseodia, která má úplně stejnou hmotu. První kvadrupol nám do kolizní cely pustí obě ty částice, protože mají obě hmotu 157, ale nepustí tam vůbec nic jiného. Budou tam v podstatě jenom tyhle ty dvě částice nám vstupují do kolizní cely. Takže ta kolizní reakční cela má v podstatě už jenom za úkol odseparovat tyhle ty dvě částice, aby z ní vylítla vylétla už jenom jedna z nich, tu kterou, tu, kterou potřebujeme. A právě dělá se to reakcí s kyslíkem, kdy vlastně ty oxidické jonty vznikající v plazmě jsou velmi málo reaktivní s kyslíkem. Už další kyslík nepřiberou. Naopak ten jont toho kovu z fyzikální podstaty bude velmi ochotně reagovat. Když se podíváte, a v grafu vidíme, v podstatě tady, koukám, chybí jednička, ale tady je 100% výtěžnost tvorby oxidické, oxidických jontů při reakci v kolizní cele. A v podstatě všechny kovy až na dva, až na europium a iterbium, mají 100% výtěžnost té tvorby, takže reagují, reagují, velmi, velmi efektivně. Europium a iterbium nám nereaguje tak efektivně, zhruba s nějakou efektivitou kolem 10-20%. A je to z toho důvodu, že reakce jontukovu a kyslíku je endotermní pro tyto kovy, takže není, a, není, a, není tak efektivní. A, tento mod, kdy vlastně necháme zreagovat 157 hmotu garolínie plus kyslík, 157 plus a, 16. A ten, tento, t tuto molekulu měříme vlastně druhým kvadrupólem. Praseodium oxid nám zůstává jako nereaktivní na, na hmotě 157 a neprojde nám druhým kvadrupólem na detektor. A vlastně tímto způsobem se zbavujeme interferencí v kyslíkovém reakčním reakčním módu. A ten mód se jmenuje Mass Shift. Posouváme v podstatě hmotu analyzovaného kovu tou reakcí na jinou hmotu, kterou následně analyzujeme. A druhý mod, který můžeme u, u vzácných zemin použít, a je reakční mod s amoniakem. A tady to funguje a trošičku odlišně, ale začátek je stejný. První kvadrupol, vyfiltrujeme a to, co nám vstupuje do kolizní cely, přidáme, přidáme amoniak jako reakční plyn. Amoniak funguje vlastně opačně než ten kyslík. A ty oxidické. A molekuly, které nám tam vznikají, ty interferenční, které nám tam letí z té plazmy, tak jsou s amoniakem velmi, velmi dobře reaktivní a vlastně tvoří nám s ním klaster, takže se posunou vlastně na molekulu s amoniakem a my zůstáváme druhým kvadrupólem na stejné hmotě jako ten kov, který filtrujeme na prvním kvadrupolu. Tento mód měření se jmenuje on-mass. My se vlastně tím amoniakem zbavíme, my, my zreagujeme interferenci. Nezreagujeme jako v tom kyslíkovém módu ten náš kov, který chceme analyzovat, a, a, aby jsme ho mohli měřit na vyšší hmotě, ale v, amonioko, v amoniakovém módu, v tomhle principu u těch, uh, těch chovů zácných zemin, uh, zreagujeme tu interferenci. Ona se nám posune na jinou hmotu a vlastně druhým kvadrupolem už nám neproletí. Takže mám první kvadrupol na hmotě 157, druhý kvadrupol na hmotě 157. Prvním nám proletí oba, ale přidáme amoniak a zreaguje nám pouze ten oxid. A dostane vyšší hmotu a když druhý kvadrupol nechám na hmotě 157, a tak nám proletí jenom gadolinium, které je zase velmi, velmi málo reaktivní. Ale není to, uh, není to uh, u všech těch kovů. Teď jsem se přeřekl, a zrovna Gadolinium je jeden z kovů, který s Amoniakem reaguje taky velmi dobře. Ty kovy se dají vlastně rozdělit do dvou kategorií. Tady, když se podíváte na ten, na ten obrázek dole, tak jsou, tak jsou uh, výtěžnosti v nougás, uh, v kyslíkovém módu a v amoniakovém módu. A vidíte, že ty lehčí lantanoidy vzácných zemin, jo, jako je lantán, cer, neodim, samárium, gadolidium, terbium, lutecium, tak vlastně taky reagují s tím amoniakem. A velmi, velmi efektivně. Čili oni vlastně v té kolizní celé nám zmizí a vlastně povýší se na vyšší hmotu, a tím pádem jejich detekční limity jsou nedostatečné v tom vodíkovém módu. Ale zase ty ostatní vlastně jsou velmi, velmi hezky zbavené těch interferencích a dokonce dosahují lepších detekčních limitů než v tom kyslíkovém módu. Takže vlastně je potřeba k tomu přistoupit tak, že ten náš vzoreček musím skombinovat. Jo? Není ta analýza taková, že jednou kliknu a mám, ale v podstatě většina, většina těch, těch, vzorečků kombinuje kyslíkový a amoniakální reakční mód. Je to velmi jednoduchý v softwaru ten systém si nasaje vzorek, ty on ty tam pouští a jenom v kolizní celé si přepíná ty plyny a měří, a měří, produkty reakce. Takže analýza velmi, velmi rychlá, není na tom nic, nic, zásadně, nic zásadně složitýho. A pro některé kovy je efektivnější kyslíkový mod, pro některé kovy efektivnější a reakce s amoniakem ještě jedna jedna dodatečná informace, to je poměrně nová aplikační nota, kdy vlastně byla provedena analýza těch vzácných kovů v povrchových vodách a zjišťoval se nízký nízký obsah vlastně těch kovů a byla řešena bylo porovnáván vlastně kyslíkový mod, který jsme viděli před chvilkou, kde to europium je vlastně velmi, a to iterbium je velmi, velmi nízko, nebo je níž, než bychom chtěli. My bychom ho chtěli taky tady. Ale je tam ta endotermní reakce, která nám to neumožňuje. nicméně byl provedena, byla provedena test analýzy, kdy reakční plyn byl poměrně, poměrně zajímavý a to byl, a to byl v podstatě rajský plyn oxid, oxidusný, a kde se vlastně předpokládalo z fyzikálně chemické podstaty, že ta reakce s tím zácným kovem bude i pro europium a i terbium endotermní a tím pádem by ta tvorba těch oxidických jontů mohla, a mohla vylézt výš a byla na úrovni v podstatě všech ostatních. Jo, a tady vidíme, kdy vlastně žlutý, žlutý je procento tvorby oxidů v kyslíkovém módu a oranžový je s tím oxidem, oxidem dusným, kde u toho i Terbia a Europia vidíme, že nám to výrazně, výrazně vzrostlo a, a vlastně pro kovy vzácných zemin je velmi, velmi dobře použitelný i reakční plyn oxid, oxidusný, který nám přináší krásné výtěžnosti a hlavně snížení těch pozaděvých signálů, čili velký odstup signálu, a signálu od čumu, nízké detekční limity a, a bezproblémovou analýzu. Tak, a jako, druhé, a jako druhou část a vlastně jenom a už rychle proběhneme. A vzácné zeminy, právě a jako interferent v našem, v našem vzorečku. Když je vlastně nechceme měřit, ale ve vzorečku je máme. Jsou specifické vzorečky, hlavně, hlavně tamhle od nás z východu, tam za Evropou dál, tak tam, tam vlastně v tom podzemí se nachází spousta, spousta různých věcí a i ty, i ty, i ty vzorečky obsahují hodně, hodně vzácných kovů. A problém je, když o tomhle, o tomhle nevíte a dostanete takový vzoreček na stůl, a tak, jak jsme si říkali na začátku, vzácných zemin. Velmi, velmi rádi tvoří dvojně nabité částice. A když máme ve vzorečku řekněme Neodym na hmotě 150, dvakrát nabitý neodym má hmotu 175 a na hmotě 75 měříme parzem. Stejně tak jako, jako Gadolinium. Zase a chceme měřit celé na hmotě 78. jeho gadolinium má izotop i 156, dvojně nabitý 156, mám, mám, 78, zase mám interferenci, interferenci na selenu. A v dnešní době toto už umí překonat oba systémy, jak single quad, tak triple quad. Každý trošku odlišným způsobem. Na single kvadu tím, že Agilent Technologies nabízí vlastně velmi, velmi dobrý a robustní quadrupol, který jsme schopní z toho standardního rozlišení, který je někde mezi 0,75 a jednou hmotou, to rozlišení zlepšit a nastavit ho na půl hmotu, tak vlastně s využitím lichých izotopů, právě třeba neodymu a samária, když vám to ukážu na příkladu arzenu, můžeme měřit izotop 72,5 a 73,5. A z nich vlastně přes relativní abundance velmi, velmi přesnou analýzou a následným výpočtem zjistit, jaké máme, jaký máme interferenční signál právě na té na hmotě 75 a odečíst ho. Jo. Čili dneska, dneska už i single quad dokáže velmi, velmi dobře si s tím poradit, akorát musím vědět o té funkci a zapnout ji zapnout i v softwaru, kdy vlastně dneska jenom kliknete průzkumník a chci uplatnit korekci kovů vzácných zemin. Další klik a on vám automaticky vyplní tuhle metodu bez toho, aniž byste to museli, museli nějak vypřenastavovat ručně. Pokud máme triple quad, vracíme se opět k reakčnímu módu, kdy můžeme mít právě neodym, můžeme mít arzen, Oba nám, oba nám projdou prvním kvadrupolem, protože ten neodym je dvakrát nabitý, takže má hmotu 75. Nicméně s kyslíkem zreaguje pouze arzen, dvojně nabitý neodym nereaguje a měříme produkt na hmotě 91 a interference je pryč. V tabulce můžete vidět, že v heliovém módu měříme 5 ppb arzenu, ale reálně v kyslíkovém módu tam je 0,03. PPB. Stejně tak, stejný, stejný případ, stejný případ pro SELEN. Takže překonání těchto interferencí vlastně ve škále vzorků, které jsou běžného charakteru, dokážeme jak na single quadu, a, tak na triple quadu. A není to žádná žádná rocket science. Jo. Je to v podstatě velmi velmi jednoduchá nastavení, nastavení metody a, a můžeme na obou těchto systémech se, si s tím poradit velmi, velmi, velmi jednoduše. A, jak už zmiňoval Martin Honza, a, pokud byste chtěli víc a hlubší ty informace, dneska o kovek zásných zemin a o spoustě dalších aplikací existuje velmi, velmi mnoho materiálů. A najdete je jak na našich stránkách, tak na stránkách A Jsou tam aplikační noty, popsané výtěžnosti, sobrázky, nastavení metod a tak dále. Tím už jsem vás nechtěl úplně trápit dneska. Jo, takže pokud byste chtěli víc a toho, koho to zajímá, tak ty kovy vzácných zemin a chce analyzovat, můžete, můžete na stránkách na stránkách najít a načerpat ještě daleko hlubší informace. Pokud byste se chtěli na něco doptat, neváhejte, zavolat, napsat, zeptat se tady, jakoli. Jakkoliv budete chtít. A já vám děkuji za pozornost.